Malo. Teď to je nějaký rozbitý, vole, ty jsi to ujebal zase. Já mám knír. Co ti jebe? Kámo, proč to máš vno... Fuj, ty jsi prase nechutný. Já jsem si dělal knírek. To je humus tohleto. Fuj, ty pičo, vole. Tak. No, každopádně, dámy a pánové. Je tomu pravda. Je to tak. Normálně... Firemní vůz je rozbitý. Takže radovám. Ne, musíte jít na technickou. Víte, proč to musí jít na technickou? Ve čtvrtek si jedu pohodička domů. A jenom, mě to prohoukli, kouknu do zpětného zrcátka, ajajaj, švestičky už tam za mnou byly. Ajajaj. No, hoši, dneska ty vole, dneska. Dostal jsem to za 500, že nemám technickou. A jak já nemůžu mít technickou? Pane, 5 měsíců nemáte technickou. A já. To není vůbec možný, Tak za 500, no, ale už s tím teda nesmíte jet nikam, no. Však si jim řekl, vole, však si jim řekl, že jí nemáš 6 měsíců. To byla moje výmluva, jo. Cože? No ne, to jsi řekl, vole. 6 nebo 5? Ne, ty jsi řekl, oni ti řekli, že už 5 měsíců, vole, nemáš technickou. A ty jsi na to pověděl 6. Na drogy, když je dneska pátek, ext, zdravím pánové. Za 3K koupíš flex tape a opravíš tu multiplu, ne, asi uděláme IRL, uděláme vlog s opravy multiply, to je skvělý, hej. Jo, vteřiňák je pěkně na hovno, vteřiňák nefunguje, takže jsem si koupil chemopren. Ty vole. To je zase jiný lepidlo. A ten ty plasty pěkně spojí. Ty kokot, ty vole. Tím se lepí koberce a lina a tak. Ty kokot. Radované, hele jo, víš co, prostě nemůžeme, vole, tady, nemůžeme tady být takový sellout, vole, okej. Okay. Prostě sorry jako, ale donate goal, tady na ten stream nepatří, vole, rozumíš to? Takže já jsem to tam dal pro prdel, chlapci, víte co, jakože, aby to bylo jasné. Aby to všichni věděli, aby to všichni, aby to všichni viděli, vole. No, hoši, co jsem to chtěl, jo. Dneska jsem 2 hodiny hledal kabel, ty vole. Dneska jsem 2 hodiny hledal kabel k PlayStation 3, protože máme hrát Red Dead Redemption, jelikož Red Dead Redemption 2 vychází, všichni na to úplně natěšený, jenže jednička jenom na PlayStation 3. Píčovina, teda je i na Xbox, ale tu nemám, jo. Si je kokotina debilní, hledal jsem ty vole ten propojovací kabel, aby mi to neházelo copyright, prostě copyright na záznam, tak jsem to hledal ty ve 2 hodiny. Konečně jsem ho našel, zapojil jsem ho tam, a funguje to, takže mám Red Dead Redemption, je to ready a pustíme se do toho. A v tu chvíli Radovan, tuk, mohu dál, prosím, pěkně? Mohu dál, přesně tak. A já říkám, píčo, vole, jo, můžeš, no, ale něco tady budeš dělat na streamu a Radovan. Já do sebe vyklobím, vole, já do sebe vyklobím 5 panáků během hodiny. A jdu domů. A jdu domů, vole, a ty můžeš hrát Red Dead a já říkám, ok, tak to jo, tak to potom jo. Tak to potom jo. No. Pohoda, jak se shodneme krásně. No. Chili, co ukáž, co tady máme? Máme tady toho beef eatera. Tady beef eater, kámo, tohle to se ani nedá pít, ty vole, solo, čili. Bez toniku to není moc dobrý. Kámo, tohle to se nedá ani pít solo. Ale zkusíme to, my to pro vás ochutnáme. To bude pěkný humus, ti říkám. Rychlo chlastací stream, ne, čili Radovan je tady jenom hodinu, jo. Jenom hodinu, ty vole. Můžeme dávat odpočítávání tady. Takže Radovan musí prostě za hodinu opustit prostory streamu. Ale máme spoustu, musí opustit prostory streamu na jinou party. Na jinou party, ty vole, a... Pyžamová. Jdeme se podívat na Reddit, jdeme se podívat na memes, protože Radovan tomu rozumí. A miluje je. Jo, ty mě vždycky pobavěj. Dneska vyšel nový díl Žrouta, takže na to se podíváme a takový lepíčoviny. Dnes gameplay asi nebude, je to možný, ale já pochybuju, že za hodinu, vole, bychom se tady, vole, ožrali tolik, že bych nebyl schopný hrát ten Red Dead, jo, takže... Dneska byly oznámeny nový grafiky od Nvidia, takže nějakou chci, určitě je tu nejdražší za $1000, gimme. Na to se podíváme, ty vole. Na to se podíváme. Co to odevíráš už, vole? Já to jenom beru do ruky, abys to nerozlil. Jasně. Pokud jak jasně. Kolek se otrhnul. Ty vole, ty kámo, co to je, ty to vezmeš jenom a už to je odevřený? No, to je kouzlo. Dobré, no. $20. OK, dobrý. RTX, it just works. It just works. Netuším, no, netuším. Co je to tajná trouhelníková krabice za mnou? To je, vole, preskyt toho. Detroit Become Human, to jsem ukazoval už měsíce zpátky. Měsíce, kámo, to no já jsem viděl. Action is coming. Nevím, jestli ses na to včera koukl, fake kdyby ne, vodka? Tak je to tu. Kámo, to je takový debil, kámo, on...
Kámo, vole, čo? My ukážem tohle a on napíše fake vodka. Ježiš, to je debílek. Jej, Danánku. Ty vole, lo. Ať si dá samban. Běž, dej si samban. Moje, sám se odstraň. Za každýho novýho saba. Sám se odstraň. Já budu vytahovat Vojtovi kapesníky, tady bude tady vyhazovat. Si děláš prdel? Tam žádný, ale nejsou ty ojebávači. Nejsou, no. Ale to oni nevědí. A my nevíme. Radovanec nás úplně pranknul. Kokon, kámo, já ti jednou chci tady prodat nějaký ty vole nový saby. Ne, ty to vůbec neumíš. Ne, Radované. A ty mě to zkazíš celou Radované. Ne, já jsem, popravdě jsem chtěl jenom vyfakovat toho prvního, ale... Jo. Radované, ty nejseš, ty vůbec neumíš, neznáš ten stream business. Neznám, kámo. Radované, hele, víš, že já tady mám takovou věc, kterou jsem objednal, jmenuje se Solnej lis a... Solnej lis, už jsme ho tady ukazovali. A... Solný lis. Za 500, za 500, jdeš, za 500 budeš lízat solný lis, jo? No to a pak to zapiješ. Dáš si toho džina a volížeš ten lis a potom si dáš džina, perfektní. Ochutnám to, jako tequilu. Pro content. Nádhera. Sol, ale proč jsi to objedná? To ti to přivezlo co? PPLko? Nebo pošta? PPLko. Pošťačka tady, která má většinou 4 dopisy, se táhla najednou s balíkem. Jo. Vždycky prostě ty vole. Můžete mi to hodit nahoru do 4. patra. Ty jsi nám lhal, smiley face. Jo, já jsem říkal, že jsem ten solnej lis už hodil pryč, abych ho nemusel lízat, abyste mě s tím furt neotravovali, ale teď to jsem... Ale ve skutečnosti je celou dobu tady, čili ojebal jsem vás. Ojebal jsem vás, chlapci. Co ho taháš, ty vole, tu už jako ty vole, seš ready ho tady lízat? Ne. Já si k němu čuchám a voní neutrálně. Voní neutrálně, smiley face. Agrelová pokrývka hlavy se přesunula o 90 stupňů z obličeje na temeno. Je tomu tak, no. Je tomu tak, hoši. Překvapený smajlík. Přesně tak, hoši. Překvapený smajlík. Ok, dobře, co to tady máme? Lofas Big King hodil 10 měsíců, děkuju moc, pane Lofas, za těch 10. Candy, díky za 7 měsíců, vítej zpátky, děkuji. Michael 50, sněs mi prdelku, tati. What the f? Tam se jdu podívat. Tam se jdu podívat. Ty vole, to zní zajímavě. Kámo, proč to nejde nakopírovat? Moment, čere. Třikrát klikni, třikrát do toho klikni. Kámo, já ti to má... Jo. To nejde, počkej. Ne, ty jsi to Ježišmarja. Moment, v pohodě. V pohodě, chlapci. V pohodě, prostě to přepíšeš. Já to prostě přepíšu. Jdu se podívat. Takhle? Jo, ukáž. Wow. Stoprocentně to není... Vole... A my jsme chtěli vidět... Kál to co do píči je? Já. To radši smázal, ne? Asi ty vole. Radovan už stojí za mrtku. Děkujeme za názor. Děkujeme za názor, by the way. Ty vole. Co je, co to bývalo? Už nepije tolik, ne? Tady hydry v chatu, ty kokot, no. Všechno jsme viděli v odraze radovaných okuliárů. No právě, tam nic nebylo, takže... Takže jste viděli všechno, co my? Já co? Nevím, kámo. Co? Nic radši. To je idiot, ty vole, to je hňup. No, moje. Your nickname, díky za 50 korun. Laurico, díky za těch 10 měsíců, co to dělám se svými penězmi. Nemám tušení, ale rodiče by to měli zakázat. Ducháček to zařídil, díky za 13 měsíců, tak to když je tu Radovan, tak tady máš teda ten sub, děkuji za 13, tier 2. A Grail zhodil 50 korun, těm debílkům nikdy nedojde, že mám jenom jako do jiný krávy. O kurva, to jsem neměl přečíst na hlas. Asi neměl. Do píči. A my jsme jim to posledně vysvětlili a stejně tady jsou. Do píči. Jinjiku, díky za 3, Dundisane, díky za 100 bitů, čus, god. Jakub, děkuji za nového Twitch Prime Saba. My name is Arrow, díky za roční. 13, díky za půlroční. Konci... Co to? To je na firemní vozidlo? No budeš lízat, prasáku. Budeš lízat. Co to tři děláš?
pěkný. Proč si dáváš 50 korun do voka? Třeba 10 korun do voka? Co ti jebe? Já nevím, dělám devět. Tak na firemní auto přispěji. Držu. Poslouchej. Radované, proč si mi v mojí posteli opíchal Markétu? Já šel radši vynést smetí, abych to nemusel sledovat. Radované, proč? Co to udělal? Hele, nebyl jsi v Olympii. Zdálo se mi, že když jsem šel s košíkem a odcházel a najednou odjíželo auto. Neviděl jsem tam, ale viděl jsem stejnou plešku, Nanook Nogger Action. Wow, jakýže Nanook? Nebyl si to ty, nebudu Cože? Dávat víc, šetřím en Lego The Old Fishing Store. The fuck? Action is coming. Radované, když odejdeš ze streamu, je to na dlouho ext klep. Radované, když odejdeš ze streamu, tak je to na dlouho. Jo, takže neodcházej, čerem si to tady udržet, vole, musím ho tady udržet. Už jenom chviličku, já. Už jenom chviličku a už mizím. Teď jsem zaril nehet až úplně do kůže. Já vím. Tak, Kubačka. Ukaž, ostříhal ses. Jo, mám ostříhaný nechty, koukej. Dobrý. Dobrý, kámo, prostě ne, asi bude dobrá barva. Dobrý, Ten les, ten čum na ten nový lesk, hej, koukej. Vidíš, jo? A tady, jsem si nechal udělat hvězdičku na prostředníček. No pecka. Takovou gelovou, prostě. A tohle se to vydrží normálně. Já jsem si nechal udělat tady na prostředníček pěnovou. Dobré, no, ty čuráku. Jeden vpravo od tebe postižený, nebo si na to jenom hraje? Na mě nikdo vpravo není, ale... A wow, got him. Víš, že můžeš dát do chatu minihru bose a to se hraje nějak přes byty, ne? Takže, ne. Nicméně, pan Marianta zdropnul 666 na firemní auto přispěji. No. Výborně. To jaký jsi nalil? Střední. To je čurák. To je co mezi jsi... velkým momentem. Kamo jebe ti, ne, to je velký prostě, ty jsi tam hodil celou čtyřku, ty vole. No, jako podmírák. Ty kokot, ty vole. Ty kokot, vole, ukaž mi to. To bude hnusný jak svině. Ježišmarja, fuj, to smrdí. To se dělá z jalovce, myslím, takže... No, právě, no, je to nechutný. Budeš hrát Dead Cells? To jsme už hráli, jo. Jalovec. Vysoký... Co? Já ti dám takový vysoký jalovec, ty vole. Na zdraví. Čere, hele, jo. Co je, nějak ti zaskakuje, vole. Wow, nedus se, za to je ban, za to nesmíme ukazovat. Nedus se. Čere, ne. Já jsem se zakuckal. Já jsem jenom zakuckal, je to v pohodě, čere, nestrkal si prsty do pusy, je to v pořádku, dobrý, jsme safe. Ty jsi dement, jsme safe. Ty vole. Fuh, to bylo těsný. Jsi nějak zakuckal. Tak si koukneme, jak se zakuckáš ty. Je, a víš, to jsem zapomněl. Dát ti volíznout tu sůl. Kamo, ale to má... jsem to stih. To máš ty, ale lízat, vole. Ale já jsem to prošvih. Ne. Já jsem to prošvih. Hlavně pak nezapomeň sklopit prkínko, až zase budeš zdrhat pane Shawshankovan. Shawshankovan, to seš ty. Ty vole, všichni se přišli podívat na to, prostě, jo. No. Normálně všichni. Se přišli podívat na to, jak zase utečeš ze streamu. A ty utečeš, protože dneska tady Radovan zítra musí do práce, čede. To prostě nemůže Musím si... Dřít. Nemůže si říct jen tak jako, že vole, vedu si volno, okej. Okay. No, můžu, no. Jo, ale... lízej, dělej. Ne ty, já jsem to vypil. Dělej, ty kundo. Tak já to líznu už po tobě. Kamo, ale já už tohle, tohle je ale pro tebe challenge, ty vole. Tohle je pro mě celá kostka. Jo. Víc. Jo. Chutná jako moře. Jo, ne, ale možná, že z téhle z té strany jsem to lízal já už předtím, úplně celý, takže... A to mě nevadí. Cože, kurva? Si lízni. Ne! Lízně to na tom mokrém fleku. Kámo, já to neolíznu na tom mokrém fleku, kde jsi to olíznul ty. To neudělám, vole. No, no, možná za dvě kilo. Jindy ti to nevadilo. Jindy mi to nevadilo. Když jsem naposledy olizoval flek po tobě. Jako moře. Ty vole, představte si, že tady ve stejný jazyk pracuje na vás, vole. A ne na tom solným lizu. Vzrušil jsem se. Já taky. Podívej se, co si udělal, Radované. No a koukám. Samý gači. Co se opíráš o to, ty sráči? No protože ty vole, tady ta židle nemá opěrátko. Já nevím, proč mi taky nepořídíš tady tu už vyhledný. Are you sure about that? Fuj.
Ale nebylo to tak hrozný. Jo no, ale stojí to za hovno. Nej to tak hrozný, ale kámo, tohle z toho bych normálně nepil. Ale já s tonikem. Já bych si dal, vole, prostě normálně ledovou tříž. Ledovou tříž jsem měl, vole, v Praze tak třikrát za víkend. To byla dobrutka, panečku, hezky nealko. Dobrá ochlazující věc, ale ne, vole. Jo, někdo víš co, někdo si dá pivo, někdo si dá ledovou tříž. Co si dám na ochlazení? Jo, tak je tady studená 12, nebo je, tamhle mají ledovou tříšť, půjdeme tam. To jsem byl já úplně, no. Což bych kurva, ty, co to kurva? Honza Lišpička hodil Saba Mie Khalifa. Rado, nevíš, kde je Mie Khalifa? Jo, už jsi mi to říkal. A už jsi si prostudoval doma? Prostudoval. No jo. Radovan hnedka. Ty večer normálně Radovan, normálně, jo, normálně, vždycky stál, ty vole, na těch srazech SPD a muslimánky tady nechceme, a jakmile zjistil, kde je Mia Khalifa, tak pojďte dál, prosím. Pěkná kunda. Já je tady vždycky vítám. Are you sure about that? O můj bože, wow, čere, wow. Tak teď ti přestala sledovat, tak půlka streamů. Už ti nikdy nedám donate, Radované. Jo. Nepodporuju, ty vole. Nepodporuji. Takovýhle sluníčkáře zasraný. Takovýhle sluníčkáře. Nechutné, čere. Byl jsem pé zrádce. Ne asi, ty vole. Nejasi. Velké D, dvojtečka. Kolik že jich tady máme? 14. Panečku. Ale jako ohrozí to naši ekonomiku. Vítačovan. Boha můj, ty vole. Vlasti zrádcovan, no. Mně je 12 a Miu Khalifu znám od 8 let. A nevím, co je smutnější. Z těchto dvou faktů. Nisa SVK, díky za roční resub. Honzo Lišpičko, děkuji. Lauris Kristus, díky za ty tři. Dudusek dropnu. Radova, nevíš, kolik teď máme subu? Už mi to říkal, přes 2500. Je tomu tak. A tohle byl třetí, to chce panáka. Ne! Kámo, máme 2500 subů, nepijeme za... Ne, Radované, ne. Za tři, ne. Ne. Za tři. Kámo, ne, Radované, víš, že teď se můžou giftovat suby, že jeden člověk může prostě dát suby, chápeš to? Prostě... Ale furt to jsou tři suby, kámo. No jo, ale... No, ty vole. Ne, počkám, moment. Koukej, Radované. Sage píše, Radované, podělal jsi to u mne. A seš píči. Nezdar, Sage, proč jsem si to u tebe podělal? Kvůli vítač. Kvůli tomu. Teď jsi to posral. Ale teď ne... Nebude žádnej donej, jako co od Sage. Sage, ty nechceš, ne? Aby chodili k nám do Česka muslimové, jo? To podělal ty umě, ty vole. Ne, Radované, a musíš jít ze streamu, okamžitě, musíš jít ze streamu. A už tě tady nemůžu mít, vypadni, kámo. Takhle už bych nedostal ani jeden donate, odejdi. Tak čau. Odejdi. Bože můj, chlapci, ty vole, tohle jste nepublikovat. Are you sure about that? No ještě jsi přišel vycucnout toho posledního panáka, ty vole. Kolik z toho vypil? Jo, aha, ten je alko, dobré. Co ty? To je kreten, ty vole, on neumí ani pít. Dobré. Co je? Nějak se zakuckal, vole. Jo, ty jsi mi to, vole, ty máš takovou blbou poznámku. Co tu děláš, vole? Já jsem se přišel ještě tady hádat se Sagem. Ne, Sageovi, prostě, Sagey, když Radovan tady klekne na kolena a poprosí o odpuštění, odpustíš mu? Počkej, ale to musí být vzájemný. Ne, to ty tady jako rabuješ to. My chceme žrouta, jo. Jakýho žrouta? Už jsem to tady četl v chatu několikrát. To je skvělej internetový pořad, na který se dívám každý stream, když je nová epizoda. A dneska vyšla nová epizoda. A jak je to dlouhý? A o čem to je? Radované, ty jsi moje sluníčko, píše Sejč. Všechno odpuštěno. Ty jsi moje sluníčko. Hlavně nedej ani korunu tomu skurvenému vítači. Je tomu tak, čere, dneska všechny donaty nejdou Radovanovi. Ani koruna. Tomu... A jak se to liší od jiných streamů? Protože dneska ještě, ty vole, jsi vítač, to je ještě horší, vole. Mají bodnu tě do ledvin. Po streamu samozřejmě, tady bych za to dostal vlá. Ha. No. Žádná multipla nebude, chlapci. Zkrachovalo vám, ty vole.
To je kokot, ty vole. Nejsem lišpička. A Honzo, ticho, vole. Jak to mám přečíst, ty vole? Jsi seš lišpička. Tak, jsi vysmal, pane Forehead. Tebe on nepřestane. Aj, on má záchvat, vole. Aj to tady. No, ne, on to není, ale Honza lišpička. A co to je? Honza Lipička. Lipička. Ale já jsem to teda, až když to napsal teda, tak jsem si to nepřečet, tak jsem si to teprve přečet. Jediný Vili Špička je Agraelus? Jo, to jsem. Já se těším po streamu, až mě podneš do ladvy. To je fakt kokoty, vole. Radovane, máš takovou tu multiplu, na který je prostě ta nálepka. Máš v létě problém s chlazením, pak je tady řešení pro pravé alkoholové hráče pok. Počkat, co to je? Mrazulíku, díky za 50 korun, máš v létě problém s chlazením PC, pak je tady řešení pro pravé alkoholové hráče. Ty vole, vodka a chlazení PC vodkou od Borise, jo? Co ti jebe? Pervulon glas, že jdu na dius, because it is summer. Please to be sent to dam. Měli, co jsme měli. Máme. It is not yet to be perfect, but pretty cute. And it is very good to wait. Nevím, nějak ho prolízal ho. Prolízal ho. Čeká, ty vole, on si udělá z láhve vodky, si udělá chlazení. Čekáme, jo. Jo, on si napojí láhev vodky do kompu a udělá si vodní chlazení. What if it is shit? Congratulations to me. Okay, we have filled it enough to test how good vodkové chlazení, jo? Bottle. No, leak for now. Shit is more stressful than building house of matches. Shit, we have пиздец confirmation. Yes, there is a leak. Блять! A je, už mu to teče. This is the kind of thing that just tickles my balls. Jak chce, otázka je, jak chce chladit vodkou, když vodka vždycky zahřeje. Ty pičo, no. To je, ty vole. Drain the system and apply new silicone traction. The sponge, but still for this, I again had to empty and refill. Tak to testuje. Furt to ne, o, už. Of the Gopnik Platinum Award. It was glory. Once it topped off the system. Sorry, že vnáším trochu vážnosti na stream s vítačem. Jde, ale co říkáte na novou technologii Ray Tracing? Celkem krajgem ne. Co ti jeve? Krajgem. A musíme, hej, to musíme zjistit. Kolik je klukový vedle tebe? Tak 12? Ano. 13. Je mu 13, 13 mu bude, vole, až v květnu. Sakra. Nice. Samozřejmě, musí vyzkoušet Stalkera. Takže to funguje? Bullet shooting everywhere, bodies falling, but not mine. The temperatures still not even close to 50. It is as if the vodka was fueling the gameplay while cooling the machine. Co ti jebe? Nešel přes 50 stupňů díky vodě, díky chlazení, ty vole. Into freezer,
for even better result. Vy pak to je najasi, ešte to je si ty vole namrazíš. First of all, do not register at home. Second, Stalker runs better. And trust me, I take any solution I can. To play Stalker... Tak to je jeba. Takže tady les... Dneska ti to jdu nalejt do kompu. Ne, opomáš se to tak, takhle to nefunguje. Kamo, jestli mi tohle to vyleješ do kompu, tak tě normálně rozflákám. Stejně budeš mít novej. No to jo, ale to neznamená, že můžu prodat tady les ten, ty vole. Ale mohl bys. Jo, a kdo ho koupí, když bude politej od nějakýho píčuse, vole, chapadlové. To dáš právě na to. Jak se přehazujou, jak se to jmenuje. Na aukci? Na aukci, na dražbu. Krása. Ty vole, normálně. Jak získat moda? Musí Radovan ti ho dát. A kdo se ptal? Nevím. Jenom, já to nevím. Jenom je Nikojík z 50, co říkáte na novou technologii. Cartman posílal nějaký video, tak se na to podíváme. Odpis, dík za nového Saba. Hitmane, dík za stovečku. Ricardos, dík za 2 měsíce. Milý Radovan od posledního streamu, miluju Nova Twins. Díky, kámo, to je úplně, no co já díky, za ně díky, to je úplně pecka. Ho hovoríš na novým New Game plus mě, B.O.V., jinak na zdravě. Action is coming. Dej to prosím tomu Slav Migrantovi vedle sebe, ať nemusí ráno do práce. Tohle snad nebude skipnuto jako minulý Donate Monkas. Kámo, Radovana, nepřesvědčíte, ten blbec prostě pojede do práce, on to není Václav, on prostě... Tohle já je poprvý. Odpovědný člověk. Tohle je poprvý, co Radovan tady brečel, že... Já prostě potřebuji do práce, já tě můj... Au, ty kundo, cože, vole, chceš dostat? To asi nějaká včela, vole. Já ti dám takovou včelu, ty vole. Ty seš včela, ty jednou píchneš do mě a umřeš, vole. Po každém streamu. Ricardo, díky za ty 2. Honza Lišpičko, díky za to novýho. Dudusku, díky tak tež. Niso, díky za roční. Lauris Kristus, díky za... Co je na tom tak vtipný, jo? To je idiot, ty vole. Pane Voňavý kanál, díky za 50. Díky kanále. Zrzek je teplej, díky za 2. Kenny, díky za 7. Voňavý kanále, díky za 50. Když odejdeš ze streamu, je to nadlouho Radované. To bývá to tak. Parzivale, díky za 50. Nebyl jsem v Olympii. Sousedé, dík za 50, Radovan, proč jsi mi opíchal Markétu, no? Nikdo neví, vole. Jsi se dala. Takhle jo, Mariantas, díky za ty 3 šestky, děkuji. Okej, hele jo. Radované. Já Radované. Poslouchám. Potřebuju, abys nám tady, čili Radovan, má story time, který chci říct. Počkej, který story time? Ten story time. Co jsem udělal Pepe Hens, já jen chtěl dobrovolně otročit. Ten story time, ohledně toho, co jsi udělal v pátek, no, jo. No, ne, to je pátek, ne, v pátek, ne. To bylo zkratce. Kamo, řekni to. Řeknu vám to ve zkratce. Dal jsem si pěkně půlku Rivotrilu a šel jsem do hospody. Já nevím, co to je. Já taky právě jsem to nevěděl. To je čurák, no, dál. Já nevím, jestli to je na hyperaktivitu, nevím, na co to je. Je to nějaký prášek na předpis. Na hyperaktivitu, jo. Já nevím, na co to je. To bys potřeboval určitě, ty vole, ty jsi tady vždycky mrtvé. Nebo jestli ti to nevím, no. To je jedno, šel jsem do hospody. Dal jsem si 4 pivka, 2 panáky, úplně v pohodě, bylo ještě odpoledne. Pak po cestě domů je kiosek, kde jsem si dal taky točený pivo a tam, jako kdyby mě praštili kladivem do hlavy, tam mám prostě absolutní okno. Mm-hmm. Pak mám jenom takový vzpomínku, že jedu autem, pak další vzpomínku, že jsem se probudil za chůze někde v noci, tak jsem se podíval, kde jsem na mobilu, byl jsem 30 km daleko od místa, kde jsem začal pít. A byl jsem utahanej, tak jsem šel domů těch 30 kilometrů, ale po nějakých 5 jsem to vzdal a lehl jsem si někam do slámy. Ráno mi volala kámoška, kde seš? A já jsem si v tu chvíli vzpomněl, že jsme jeli na nějaký tekec. No. Takže jsem prostě byl ještě 5 kiláků od nich daleko. No a domů pěkně stopem, no. Ne asi, ty kámo. Jako... Ale úplný, kámo, takový okno, to jsem v životě... To, co, já jsem to tak dlouho neměl, ale to mám prostě úplný temno, úplný prázdno. A ještě jsem asi otvíral pivo. Tady, jo, ukáž ten mobil. Ještě jsem asi otvíral pivo telefonem, protože prostě to asi neuvidíte. Uvidí, musíš to ukázat předem, od toho na jako nechápu. A přitom je to v té gumové hajzlině, jo. Kalo, ale ne, ještě jo, já jsem ještě po cestě ztratil klíče.
Takže jsem si říkal, no kurňa, kudy já polezu domů, takže půjdu přes záchod, protože tam mám otevřený okno. Přes Aizel půjdeš domů, kámo, ty utíkáš přes Aizel na party, chodíš domů. A takže a říkal jsem si, kurva, já nemám žádný klíče, nebo že jsem je ztratil, no ale přijdu domů a tam prostě klíče v zámku, otevřený dveře. Are you sure about a tam that? Prostě na stole, v pergole na zahradě, tam byly lahváče, slivovice a na lavičce se ležel ve spacáku soused. Vůbec nevím, kámo. Vůbec nevím. Co ti jebe? No jako, nepochopíš tady to. Kámo, jebe, já to řeknu z mýho pohledu, jo, jako z mýho pohledu, čili, protože. Jo, a ještě jo. Jsem druhý den, promiň, no. Druhý den koukám do telefonu a asi 150 milionů hovorů sure všem that? Lidem, co jsem měl snad v telefonním seznamu. No. A čili, hej, jo. Kámo, v pátek tady prostě jsem s Terezou, ne? A o půlnoci zvoní telefon. Je to Radovan. Tak mu to zdvihnu a Radovan. Na druhé straně. Čus, kámo, my úplně nejvíc tady kalíme, ty píče, úplně nejvíc. A lidi okolo byli slyšet, nějaká holka, prostě další lidi. Máme tady úplně skupinu, vlastně jsme asi 10 kiláků od místa, kde bydlím, úplně vykalenej, ne? Píčo, ale potřebuji odvoz ve 2 hodiny ráno, prosím tě. A já říkám, jo, a já říkám, a to pro tebe jako máme jet? A on, ne, to bych pro tebe nechtěl, ale napiš na Facebook, ať nás někdo z diváků vyzvedne. Jo, a já říkám, Radované, ty nevíš, jak funguje internet, takhle to nefunguje. A on, ne, napodělej to pro mě, napiš na Facebook, jo, ať pro mě někdo dojede ve 2. A takhle to mi vždycky, když je ožralej, tak ať napíšu něco na Facebook. Jo, ať když, pro mě vy dojedete. Když ztratil prachy na Rock for People, tak mi volal, napiš na Facebook, ať přijdou diváci na Rock for People, daj mi donate. Přesně tohle já dělám vždycky, ty vole. No, každopádně ne. Já mu říkám, a jak jako tě asi mají najít ty blbečku, kdybych to tam napsal, a Radovan. Dej do toho statusu prostě moje telefonní číslo. A já říkám, kámo, jestli nám dám tvoje telefonní číslo, jak si budeš změnit celou simku. Protože ti všichni budou furt volat, každý den ti psá SMSky, ty debile. A Radovan na to odpověděl. Tak za to číslo napiš do závorky jen pro vážné zájemce. Já myslím, že už ty vole kámo. Tam zbiju, kámo, přes ten mobil. Takovej kokot, ty pičo. A, tady ty fakt nevíš, jak funguje internet, že ne, ty blbečku, vole. Ne, 800 IQ prostě, ty vole. Ty pičo. No to a tak říkám, Radované, prostě, nemáš dělat party daleko od baráku, máš si to dělat někde ve městě, když si pak zavoláš tágo, ty pičo. Já jdu spát, já tady jsem s Terezou, vole, jdeme spát, takže si na servo. Já típnu se mu to a jdem spát. Čede. Spal jsem 3 hodiny. A ve 3 ráno. Já se podívám, když se dívám. Ve 3 ráno. Radovan mi volá. Tak mu to zdvíhnu. A slyším úplně strápenýho, unavenýho Radovana. Kámo, Vojto, já nevím, kde jsem, vole, já jsem se probudil někde v poli. Já jsem se probudil prostě v poli. A nevím, kde jsem, vole. A normálně tady nic není. Tady není žádný světlo, tady nejsou žádný silnice, já nevím, kde jsem. Mě volá a říkám, ty vole, já jsem se koukal na Google mapy a prostě ukazuje mi to, že domů, to mám 3 hodiny pěšky. To bylo víc ještě. A já úplně ještě víc. Říkám, co kurva? Já nevím, kde jsem, musíš pro mě dojet. A já říkám, ty vole, ty jsi takový kreten, vole. Prostě, a Radovan, a já říkám, já pro tebe nepojedu ve 3 ráno, já jsem ti říkal, že ať ti nevoláš, že už spíme, a on... Kurva, tady fakt nic není, já říkám, běž někam za světlem, nebo někam za městem, tam si něco stopni, nebo si nějaký hotel, nebo já nevím co, ty vole, ale neser mě s tím. A ty, tak to je v píči, jak to já zase budu spát někde v Pangate, už to vidím, vole, kurva, já jsem tak nic. Někomu do sena, teda spíš do takový tý ohrady, kam někdo hází kompost, tam jsem se spíš vyspal. A byl tam zrovna tráva. Fuj. Jako pár hovorů tady mám, no. Kámo, co ti jebe tu kolik hovorů? A ukáž tu SMSku, co... Ne, to, co jsi zapsal z toho klubu. Ne, to mi napsal nějaký týpek tam. A to nebylo v klubu, to taky úplný okno. A jenom když jsem to viděl, tak mi došlo, že tam byl nějaký takový týpek. Čede, no má Radovan. Má v mobilu. Jak máte zápisník, tak on tam má note a neví, jak ho získal. A má tam note a má tam telefonní číslo s italskou předvolbou. A má tam u něj napsáno Marco z Verony.
Byl tam týpek, ty vole. Prostě ne, ty jsi normálně na hajzlech vykouřil nějakýho Itala. Ty jsi ne, ty jsi vykouřil prostě někde v poli nějakýho Itala a on tě pozval k sobě do Verony, tam nějaký mansion, vole. Ty... Hele, možná lepší, že si to nepamatuju. No ne, asi, já si to říkám, Kál, ty no, prostě... No mě tak kámečka říkala, že jsi stával úplně na zemi někde. No, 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 já tomu věřím, no. Ty jsi prostě potkal, ty vole, nějakýho kámoše Donata, prostě. Číslo na Donata, pok, no. Pohoda. Ty prostě jdeš a kouříš Italii, ty vole, a pak tě vyhodí. Co to meleš, ty vole? Ty divně, ti pak vyhodí 30 kiláků, vole, od baráku. Zajímavý, zajímavý, jako ale takový okno, ale to je fakt prostě pusto. Hmm. Úplná pustina, jo, to jako, nevím, jako, nevím, musím se na to napít. A je, už se už dává dalšího panáka, ty vole, to je rychlý dneska, no. Dreamanko, díky za ty 2 měsíce, nazdaradované, čus. Čau. To bylo pro mě. Já vím, vole, ale já nevím, jestli bys odpověděl. Tak proto si nic nepamatuje. Příhodně. Příhodně. Máš obě dvě ledviny? Ne, mám tady jenom jizvu. Jako. Ne, asi takovou jizvu a tam jenom to telefonní číslo na Marka. A ty druhý mě vlastně bodneš. Jo. Dreamanko, díky za ty 2. Herko, no ne, díky za 2. Britre, díky za 5 měsíců. Ranipa2, Maty, díky za 5. Čekej. Co to je? Jak získat moda? Otazník, když otazník. Radoval není na streamu. Když nejsem na streamu, tak se zeptáš Vojtěcha, ale ukážu... Proč mu dáváš ban? Ne, já mu chci ukázat, jak získat třeba timeout. Jo, tady a ty hodiny. To jsi mu dal ban, ty vole! Já vím, já jsem prostě to udělal při jednom. To je idiot. Čede, odbanujte ho, prosím vás, ok? Radoval se zase, vole, předsvakl. D-Wolfe, dík za 17 měsíců. Cormax hodil tier 2 Saba Čede, pok, hoši. Dík za to tier 2. Tonda Perger hodil Risa pro Honey, 4. měsíc. Krylesi, dík za 50. Co jsem udělal Pepe Hens, já se chtěl jenom dobrovolně otročit. Co? Já nevím, co jsi udělal. Já nevím, co jsi udělal, jestli chceš dobrovolně otročit. Tak, tak do toho, běž no. Na galeje. Jesper Munro, dík za 17 měsíců, děkuji moc. Sipovský, dík za těch 15. Conciliaria Patrix X za 50. Co říkáš na nový Game Plus mod v God of War? Hrát to nebudu, takže sorry. Ale hej no. Tak, Radované, jdeme se podívat na memes? Já chci vidět toho... Co? Jo, Žrouta! Jo, jo, Žrouta. No jo, vlastně. Nový díl Žrouta vyšel, hoši. Má vždycky takový jakože úplně energetický, hlasitý intro, víš? A recenzuje tam prostě jídla a pití, takže... Co říkáš na tadyhle z toho intro, prostě jenom vyjede ten nápis, ahoj. Je to pecka. Epický, asi jo. Asi si s ním dal někdo hodně práce. Jo, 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 tohle to se dělá v Sony Vegas, v tom stříhají hollywoodský filmy. Naprosto čus lidí, jsem Konar a vítám vás u 25. dílu Žrouta. Dneska ochutnáme tik-tak s novou příkutí melounovou. A ještě tady to gum a to mi dostává, ještě mi dostává tohle. To mi připomíná cinkání klíčů na během sametové revoluce. Co ti jebe, kámo? Cinkání tých takový připomíná klíče u sametové revoluce. Ty kokot Conan tam byl prostě. Hnedka vedle Havla. Tak to je píči. 89. Ježiši, já jsem se narodil až 94. tak to je jedno. Ale mi to připomnělo jednoho známého, který říkal, že nikdy neštěrchal klíčema, že to neudělal, že komunisti jsou vlastně, vlastně úžasní a že za nich bylo vlastně líp, že on nikdy by se nesnížil štěrchat těma klíčema na náměstí, na tom Václavaku. Zní to podobně, jako těma klíčema, chápete, že jo? Tak prostě říká, že komunisti jsou super a tak no. Takže a mi se líbí tady to červené, a to nejsem komunista a mám rád červenou barvu, nejsem komunista, ani komunista být nechci.
A teďka se to zvořilo ne do žrouta, ale do komunistického kroužku, co jsem nechtěl. Takže to jdeme, abyste to viděli, tu, ano, tu věc, takže tak. Takže lidi, vidíte to zepředu a zezadu. Tahle prohlídka je rychlá, protože vidíte, že mám tady téměř mám co ukazovat. Jenom vám ještě ukážu tohle, tady je napsaný gum, to mi docela dostalo, jakože gum. Si představuju, že to je něco jiného. Teď vám ještě zaostřím tady ten, jako víte, jak. Je to, prodává to Ferrero Česká. A je to Praha 5, jenom nechápu, proč mi tady nenapsali, kdo to vyrábí. To je tajná. Ještě je tady v tom arabská guma a ještě je v tom plno éček a soja, super. Takže doufejme, že to bude dobrý, takže jdeme to ochutnat. Mimochodem teďka ten obraz je úplně ostrý, ale podívejte se. Takže jsou druzí teda lidi, už jsem dost popletený, protože jsem viděl asi nějaký dokument, kde byli komunisti, takže to jdeme otevřít. Ono to je červený, že? Kámo, prostě je to VKSČM. Takový to, když víš co, takový to, když děláš unboxing na TikToky a omylem uděláš dokument o komunistech. Ty vole, takhle dělá dokumenty BBC, prostě jdete ty vole točit unboxing na TikToky a najednou píšete komunistický manifesto. To se stává každý den, ty vole. Kámo. To zrovna byl na nějaký přednášce, ne? Nebo byl na meetingu, ty vole. Tomu Filip mu tam dal. Filip mu tam dal letáček. Ty píčo, ty vole. Já jsem jednou jedl německý párky a najednou, ty vole, mám na stole rozepsaný Mein Kampf. Od bratwurstu k vyhlazení židů. Do píči, ty vole. Čere, samozřejmě pro Twitch adminy rozhodně neschvalujeme žádné tyto ideologie, je to odporné, okej? Okay. Jenom. A taky vtipný. Ale, no. V správném kontextu. Ne, asi ve správném, v humorném kontextu. Futurama SVK dropnul 646 korun z dares a i dnes pijete. To víš, že jo, kamaráde. To víš, že jo. Samozřejmě, že jo. Sage pije s náma, ty vole, všichni pijou. Prostě pondělní stream, ty vole. Místo pátečního. Přesně tak. Jsme to udělali se zpožděním, překvapení. A nebo jsme právě napřed. No. Nekorektní pondělí, pokud ty vole. Nekorektní pondělí, tak pojď. Tak na tady zdraví. Prosím, pane Futurama, na zdraví, na tak zdraví. Na gumu. Na gum, gum, čede. Gum, tak gum. Ale bacha, nejsme u komunistů. Ha, čede, hele jo. Čede, já prostě, jako ty emoty, ty komrade jsou hezký, ale není to, že bych jako chtěl být komunista nebo takhle, jo. Počkat, dnes není pátek? Ne. Čede, věřte tomu nebo ne, ale jestli prostě vy dny určujete jenom podle toho, jestli je Radovan na streamu nebo ne, tak máte tak jeden pátek na měsíc. Are you sure about that? Nic moc, ty vole. Skurvený gin. Humus, vole. Salty Boy, díky za 10 měsíců. Tom Ben 97 dropnul Novel Saba, děkuji moc za toho novýho, hej, vítejte mezi námi. Fritole, díky za 5, tady máš výpalné, ty hňupe. Ty Kříku, díky tak tady za 5. Futurama SVK, díky moc za těch 666, děkuji. Radované, kde máš solný list? Přišlo 666, kámo, zase na to zapomněl. Jej, danánku, no jedem. Tak příště. No zlízej. No už, no lízej, kámo, myslíš, že se z toho vymluvíš? Já, ty vole, já s tebou už nebudu souhlasit na kámo, jinak píčovina. Ne, to bylo za 500 a ne za 3,6, vole. Co, to je ještě víc, takže lízni jednou a tři, a jednou a čtvrtinu. Já už ale nechutná ta chuť moře. No tak dělej mě, to je uprdele. Lízej. A odkaď? To je jedno, vyber si. Já ukaž si to. Vylízni takhle tu hranu, ten edge. Ať si pobrousíš jazyček. Ale pořádně, co se s tím flákáš? Tak mi ukáž, jak se to dělá. Ty vole, ale to nebudu lízat na tom, fuj. Tak já to, prosím tě. Já nechci mít tvoje sliny v puse. Koukej, tady nechutný. To ještě vlhký.
Fuj. No jo, ono to vydrží vlhký fakt dlouho. Tam ještě někde určitě vidět ta moje stopa. To právě tu potý jsem já. Někdy, když tam projede... Aaaa! Tady, když tam projede hlemíšť. Dobré, no. Aaaa. Tak. Čili neříkejte to Radovanovi, on neví. No je to kvůli tomu, že to je červený jako melon, a ne jako, že už nebudu jmenovat ty lidi, protože už jsem to řekl 10krát, všichni by mi obvinili, že jsem, víte co. Komunista. Na hezkým melonově to voní. Chtěl jsem říct, že to voní, nechci říkat. Ono to vypadá dokonce melounově, ty krčakrle, podívejte se. Ono to není úplně červený, ono je to rudý, to je ještě horší. Tenhle díl je velmi politický. Ono to není červený, ono to je rudý. No tak to je ještě horší, milej Radované. Ty politický díl dneska. Politický díl. Politický komentář. Největší sponzor komunistický strany. Tik-tak. Ty vole, no. Poletní. No, Ferrero vlastně. Teď si to dám jak Max Payne, ty léky, co používá jako lékárníčku. Ten mi žádnou chuť to nemá. Ale ne. Ale ne. Co je, kurva? Co je? Dám si to jako Max Payne, ty léky. Conan potvrdil vydání Max Payne na 4, ve. Dám si to jako Max Payne. Au. Náradované. Vem si tady Mentos jako Max Payne. Tady. Jako Max Payne. O, to je tak zelené. To je tak zelené. Ale já nejsem u strany zelený. Já nejsem. Tohle není čerek politický stream. Tohle není politický stream. Jako Max Payne. Ty vole, to je moc. Okay. Tohle, to jsou žvejkačky. Tohle je taky Mentos gum. To je ukáž? To je podvod. To je Mentos gum. Ne, to je no jo, ale je to menším to gum. To je Mentos, ale je to chewing gum. To je podvod, já to rozkousal k Mentosku a furt koušu. To je pure fresh gum. Ale to je dobrý. Kokot no, strana zelených, ty píčo. Strana zelených, ale... Radovaný Matěj Stropnický. Odhaleno. Radované, za kterou stranu politickou kopeš, přiznej se. To nemůžu. Tak. Jsem tady dal tady a ten super dlouhý alert. A co tak absintek, ten gin slabý. Jeno. Já jsem dal tady ten super dlouhý alert na Walking Dead, ale zapomněl jsem ho odstranit. Jsem ho dal na líťo, ale nečekal jsem, že tady to přijde, že jo. Hod, prostě jsem byl úplně nepřipraven. Futurama je SVK dík za 1286 korun a 35 haléřů. Co tak absintek, když je gin slabý? Kámo, ani hovno. Ne. No, možná malinký, jo. Ne, kam ne. No tak ne. Ne. Já to nebudu pít, ty tady vole. Tady strana zelených rozhodla. Ne. Já ho nechci, vole. Já mám 39 horečky teďko. Ne, če. Takže prej ne. Ne. Dám si gina, ale... Ty vole, absint prostě, to je nebezpečný. Vy jste neviděli Eurotrip, vy jste prostě neviděli ten Eurotrip. Jo, máme... já hlavně musím do práce zítra. Máme z toho alert a vy jste neviděli Eurotrip. To je přece absint. Ve státech je nelegální, protože z něj lidi mají halucinace. Říká se mu zelená víla. Víte, čere, to nemůžu mít, ty vole. Ty mě jako nepřečteš ty hajzle? Cože, Petře Dvořáku, dík za roční resub, zdravím pánové, každopádně minulý měsíc jsem do resubu psal, že mi bylo 18 a ty jsi na mě vysral, jo to zní jako já, takže pij, nebo tohle bude měsíc poslední, wow, tak ty jsi pěkný, wow, dostal jsem právě vyhrožování na streamu, čili to jsi právě dostal, tento muž mi právě vyhrožoval na streamu, ale ty jsi to pěkně posral, a já nemůžu prostě číst všechno, však Babiš, ty vole. Are you sure about co? That? Samá vývolu, a taky to. Co? Pak tohle.
Pak kamu, jde pravda co? Najevo, tak to zase zaobalím jinak, ty vole. What the f? Kamo, to co na mě právě řekl ten kokot, vole? Ty vole. Prej Babiš? Ty vole, Radované, ty nemůžeš být na streamu. Normálně, prej Babiš, já ti dám takovýho Babiše. Já vím, ty mu fandíš, promiň, já se ti omlouvám. Co? Nechtěl jsem tě přirovnat k tvýmu hrdinovi, politickýmu. Co? Are you sure about that? Kamo, děláš si píču, vole. Co ti jebe? Kamo, tak tohle je, ty vole. Ahoj lidi. Ahoj lidi. My ve sněmovně. To zase tvrdě makáme. Dokonce už máme státní dluh snížený o 12 miliard. To za Kalouska nebylo. Tak já jdu zase makat, tak čau lidi. Děkuji. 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 Já jsem tak šťastný. Děkuji. Já jsem čo? Šťastný. Drž mě, kundo. Tě držím. Ale nebuď slabko a chlastaj. Černý Pít už dohrál. Řekni Margot, že děti budou na Vánoce sami. Děkuji, čene, děkuji. To je defibrilátor. Oscarový výkon, by the way. Dobré no, dobré no. Futurama SVK tady dropnul 1286 korun a 35 haléřů. Nebuď slabý kokot. To je kokot, ty vole. Čka krát. To si ne, zhejti ho ještě. Řekni mu, cože, vole. Ne, já si mu tady pošle 35 halíří. Krajles si... Počkám, co píše Krajles? Já psal, že když mi pošleš ten vok... Jo, jasně. Jo, jo, jo. Já teď ho nemůžu poslat, tam je spoustu záběrů, který nesmějí jít do cizích rukou, řekněme. Nehrál ty si někdy v dramatickém kroužku? Já jsem chodil na základce do dramatického kroužku, já jsem rád, že to je vidět. Ale později. Hraj mrtvýho. Ne, právě že později jsem se dozvěděl, že to byl kroužek pro děti s lehkým autismem a máma to na mě ušila. A on v tom jel s ní, ty vole. On je tam vždycky vedl na základce. Vždycky prostě, ty vole, moje máma. Ráďo, doveď prosím tě Vojtu dneska do toho speciálního kroužku a já. Co je speciální? Umím hrát, mami. Dneska budu Frodo po škole. Budu tam běhat, ty vole. A můj meč mi bude svítit, když budu v blízkosti židí. Ne, dělám si srandu, chtěl jsem říct skřeti. Ne, jsem... u tebe spíš náckové teda, protože kdyby jsi ho měl u sebe ty, tak svítí furt, s ním můžeš chodit místo žárovky na skautském táboře, ty vole. Tak si vytáhněte baterku, drink, svítí, je to blízko nějaký žit. Oh, tak to je, ty vole. Dobré, no. Dobré no, hoši, tak se zase uklidníme. Jo, zase tady ten stream, tak stáhneme to volume zase dolů, hoši. Uklidníme se, ty vole, skoro jak kdyby tohle byla nekorektní show, jo. Tohle to tady nemůžeme už mít, jo. V roce 2018, sorry, jako. Ale... Promiň teďka, prostě. Are you sure about that? Je to všechno chráněný copyrightem. No, no, no. Vesli, díky za 20 měsíců. Pity Pets, díky za nového sabače. Už máme 2,5 zase zpátky. Moment, napíšu výkřičník 666 a ukážu to počet sabů. Are you sure about 2497. 3 saby chybí a máme 2,5. Ale Radované, víš, co je nejlepší, že teď můžeš giftovat saby, jo? Ti to ukážu, malý. Protože ty to nikdy v životě nevyužiješ, ale já ti to... Já využiju giftování banů. Ty to nikdy ale když dáš ban, odečte se sub. Zkusíme to. Ne, neodečte. Neodečte, ta platba je už... Kamo. Jak poznám suba? To, ty tam jsou všichni jenom suby v chatu. Aha, takže... Ale nebanuj nikoho. Počkej. Tenhle si o to píše. Kamo, ale to nezmizí ta platba, když dáš někomu ban... Teď to zkus. Proč jsi se někomu zabanoval? Okej, okay, dobře, moment. Vykřičník 666. Vidíš, a máme stejný počet subů, blbečku jeden. No jo, to je ale smolář teda. Kreténe. To je fakt idiot, ty vole. Ale koukej, jo, Radované, já ti ukážu úplně lifehack. Musíš dělat, že tě to zajímá a že to jednoho dne využiješ, jo? Má koukej, jo, prostě čum, Radované. Aha. Tady, takhle.
máš jakože tlačítko, že jako chceš darovat předplatný a tak to dáš jednomu člověku, ale to je trapný, že jo, protože to je trapný. Ale tady můžeš dát normálně dárek komunitě, čum na to klikneš a můžeš dát prostě kolik chceš sabů a oni se random rozdělejí prostě mezi lidi. A opět tím zaspamuješ chat, to je úplně perfektní. Pecka, tak zkuste někdo stovku. Neklikej na to, já tam mám propojený PayPal, o můj bože. Bych odjebal své vlastní peníze a Twitch by mi vrátil jenom 70%. To by bylo horší, než kdybys mi koupil rubíky, ty vole. Což mi připomíná, že jsme ještě neprodloužili Vosko. Před mým ty jsi řekl, že ho nebudeš hrát v létě. To na potřetí vyjde. No. Idiote, já jsem ti řekl, Radova nevychází. Jsem ho neprodloužil na zimu, ale já jsem celou domu zimu takhle seděl u Vovka a nechtěl jsem mi to connectnout. Kámo, já jsem ti říkal, vychází Battle for Azeroth. Já tady ty vole u launche 8 hodin jsme levelili, level 115, mám 120. Tu. Koukej, komi Ladislav to udělal, vidíš? Daroval jedno předplatné v komunitě Agrelus a bum, a někdo to dostal. Dostal to Šášo 581.